mě už těch mašínů volí břicho. A co bude teďka? Jako podříznou. Cože? No to je sedláka. Jako zavraždí. Teda zabijou. Teda zlikvidujou. Každý jiný by se z tohle posral. To není otázka, jestli to byli vrazi nebo hrdinové, jo? Byli to bojovali, tak to byli odbojáři. Nikdo neví, kolik komunisti zabili lidí, ale všichni vědí, že mašíny jednoho komunistu podřízli a že to byla vražina.